Takže zdravím vás lidi u mého let's play na hru Outlast. Takže Outlast je hororová hra, která těsí lidi k šílenství. Ale ne, jdeme na to. Please enjoy. Dobrý. Já se úplně bojím. Sice je den, ale bojím se. Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior. Ah, because we have to do that. Puštěnou agaru, jeden na 180 a blížíme se k hradu. To tady to mám hrát. Mount Massey. To je už jenom ty zvuky tady. Máme pěknou kamerku. Ještě nemůžu jít. Dobrý. Páde natáčení. Nechoď tam, kámo. Jak se přibližuje? Co na chvíli? Jak se jo, kolečka, takže dobrý. Nějaký spis? On tady ven, budou se smyčky. Já si musím dát mít ten zvuk, já se jinak zblázním. Mám dobrý pocit z toho. Čekám, musím si natrénovat. Jak to zavřu? Nejrát. Nějakou to mám grafiku. Go. Tak dáme. Dáme high. Vision sprint. Co je tohle? A. Co je tohle? Jo, to když držím. Jak se to vydám?
Es que no se nota nada. Devo fare già di check. Bulba. Non so bulba. Cazzo, poi... Questa non è gruppa che mi sto... Tutto io! Takže po pauze jsme tu zpět, já jsem musel napít, protože já fakt nemám rád hororové hry. Mám z nich fakt strach. To bliká, ono to bliká! Ale, ne, že tady nebude, že tady není. Tak zavřem. Tak. Ne, a baterka. Tak, dobrý. Nějaký spis, baterka. Vím, jak se budu schovávat, když to. Tak sem nejdu. Zavři! A spis. Jo, dobrý, takže... Mám dvě stránky. Terapie status patří, came to have progressed to self, directed dream state. No. Will I ask about the state status of his mother? Jo, no, tak to bude nějaká blbost. Bude blázy na state. No, ještě ta hudba. Všichni lidi jsou dneska na Facebooku jenom. Hudba. Hudba strašidelná. Co to bylo? Jako... Tam někdo je.
Já tam nejdu. Já půjdu tam doleva. On vyběhne tam. Jdu tam. Aha, zamknu to, on se zamknul. Nejtýpek. Zavři. Tak. A, baterka. Rychle sem. Onem. Nehraju. To není sranda, kluci. No. Tak mě ona ne. Infarkt. Ježišmarja. Já už tam nejdu. Ne, já to ukončím. Já jsem zdrav. Takže doufám, že tady to... Pane bože. Nic, to bude z mého let's play všechno na Outlast. Asi to vidím, že točím naposled Outlast. Nic, doufám, že se vám video líbilo. Mně teda ne. Úplně jsem celý... posranej. A... když zanecháte like, tak to bude like. Až dáte dislike, tak to bude dislike. Když mi dáte odběr, tak budu rád. Ježíš, ještě ta hudba. Já vidím, že si vypnu hudbu asi a pojedu bez toho. A pro, co ji tu proběhnu, co je auta za sekundu? Ne, to ne. Když mi dáte odběr, budu rád. Když to sdílnete, tak budu taky rád. A nehrajte tuhle hru, protože já se bojím. Nic dobrý, tak jo, mějte se, čau.